Ještě do podzimu přibudou v Tišnově dva nové parkovací automaty. Další změn v parkování se řidiči dočkají například ve Dvořáčkově ulici. Změny čekají obyvatele a návštěvníky Tišnova, kteří doposud k parkování využívali ulice v blízkosti samotného centra města. Za některá stání si nově zaplatí. V souladu s generálem dopravy plánujeme teď změnu parkování tady v centru města Tišnova, konkrétně v ulici Jungmanova, kde by mělo se vytvořit 19 parkovacích míst placených v podobném režimu, jako jsou parkovací místa na náměstí. Potom dojde k označení parkování v celé ulici Jungmanovy až po Klášterskou, kde od muzea po ukončení této ulice je dalších 19 míst, která budou označena, ty ale nebudou spoplatněna. A označeno bude nově rovněž parkování v Halouskově ulici. Radnice tímto krokem chce zamezit odstavování vozidel po obou stranách ulice, které je nyní na denním pořádku. Tato stání spoplatněna nebudou. Součástí akce je dále organizace parkování ve Dvořáčkově ulici. U prodejny Style Sport, kde vznikne několik parkovacích míst, a před prodejnou Besenek naproti bance, kde budou také místa podléhající tomu režimu parkování, tak jak je to na náměstí, tu první hodinu za 5 korun a potom následně každá hodina za 10 korun. Je to víceméně vyjítí vstříc požadavkům jak obchodníků, tak i občanů, i z Tišnova, i z okolí, kteří velice ocenili ten režim parkování na náměstí v Tišnově, kdy skutečně jako umožňuje tu frekvenci návštěv občanů, střídání se, kdy se nestává se centrum města dlouhodobým parkovištěm na celý den a zamezení takového toho života, obchodu, návštěvám a podobně. Parkovací automaty fungují na náměstí Míru a části Komenského náměstí od července 2017. Denně se na náměstí vystřídá v průměru 500 vozidel, a to bez ohledu na roční období. Automaty má od svého začátku pod správou městská policie. Strážníci každý den kontrolují, zda jsou zařízení v provozu, provádí jejich běžnou údržbu a v průběhu dne dohlíží na parkování vozidel a disciplinovanost řidičů. Dalo by se říct, že řidiči jsou docela ukáznění v tomto směru. Nevím, čím to je, jestli to je tím, že jsme od začátku uchopili to placené parkování za správný konec, protože několikrát denně kontrolujeme, nemusí padat ani vysoké pokuty. A ta úspěšnost je kolem 90% respektovanosti toho placeného parkování. Do budoucna chce Tišnovská radnice ve změnách v parkování ve městě pokračovat, a to například v Janáčkově ulici. V dlouhodobějším horizontu je pak ještě v plánu vybudování velkého parkoviště pro cirka 80 aut vedle prodejny Albert.